Ještě jednou dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je pan docent Radim Valenčík a já ho tady vítám. Pane docente, dobrý večer. Dobrý večer všem posluchačům i vám. Tak v první řadě, pane docente, co říkáte tomu, jaký poprask Milion chvílek udělal a jak vyhrožovali ještě před tím, než sněmovna přistoupila k volbě nového ombudsmana pana Stanislava Křečka? No, já si myslím, že se tady chytili trošku do pasti. Jednak já se domnívám, že je naprosto legitimní v rámci demokratického systému svolat nejrůznější shromáždění a požadovat tam určité věci, ale vždycky by se to mělo opírat o představu toho, jak demokracie funguje. Pan Křeček byl zvolen v poslanecké sněmovně poměrně velkou převahou hlasů. Jestliže se to několika chvílkám nebo milionu chvílek nelíbí, no tak prostě měli požadovat nové volby, občané se mohou při volbě mýlit, nikdo nevíme tak snadno, kterou stranu volit, víme, jak proces rozkladu určitých stran probíhá, jak některé strany si nepamatují svoji minulost, a to i velmi nedávnou a ne úplně veselou, takže občané mohou při volbách udělat chybu a mohou se sejít na náměstí a požadovat nové volby, ale požadovat změnu člověka, který byl zvolen velkou převahou v poslanecké sněmovně bez voleb, to už je nátlaková akce, která směřuje přímo proti podstatě parlamentní demokracie. Přesně tak, ale ono u milionu chvílek, to je u pana Mináře, to je v celku běžné. Oni křičí, mají plný ústa demokracie, když chci být slušný, ale přitom protestují proti výsledky demokratických voleb, a to všech možných, nejenom proti výsledku demokratického zvolení prezidenta Miloše Zemana do druhého volebního období, proti zvolení velkou většinou hnutí ANO a premiéra Babiše. No a teď vyhrožovali, dokonce, co říkáte tomu, že oni vyhrožovali, že jestliže si dovolí poslanci zvolit pana Křečka a ne pana Šorma, který byl samozřejmě jimi vybrán, takže teda se můžete těšit na demonstrace. Co říkáte na toto vyhrožování? To mě nejvíce zarazilo. Že to je prostě nátlak, který je něco naprosto nepřípustného. Oni sami jsou velmi citliví, kdyby někdo zpochybňoval nezávislost České televize nebo soudu, a tady zpochybňují nezávislost vrcholně zvoleného orgánu, aniž by požadovali nové volby. To je to nejhorší. Ale podle mě oni se chytili do pasti. Víte, ono paralelně s tím došlo k jedné události, jestli jste to zaznamenal. V pátek probíhalo soudní líčení s jedním těch, kteří se velmi, velmi angažují v případu zvolení pana Křečka ombudsmanem, Jakuba Patočky. Ano. A je to obrovské svinstvo, ve kterém se angažovala i bývalá ombudsmantka Šabatová, ještě v roli zástupkyně ombudsmana, kde Jakub Patočka na svoji obhajobu při výpovědi u toho soudu v pátek, prakticky v ten týžden, kdy svolává spacákovou akci a okupační stávku, nebo co to měl na mysli, s podporou milionu chvílek přímo v úřadu ombudsmana, tak vypovídá, že nerozeznal 30-letou, teď já nevím, jak ji nazvat, protože ona se vydávala i za muže, a tak 30-letou osobu velmi pochybné psychiky a pochybné pověsti, která se přímo angažovala v mučení dvou malinkých chlapečků a měla podporu jak od Šabatové, tak i od Jakuba Patočky. A tenhle člověk má tu drzost, to chucpe, že něco takového svolává. To je podle mě něco neuvěřitelného a toto podporuje milion chvílek. To je to, na co oni mají mandát? Teď vezmeme jakýkoliv. Ano, je to tak, ale ta drzost toho, takhle samozřejmě hovoříte o kauzu Kuřim, a o té kauze, která vyšla i do Wikipedie, každý si může přečíst, o co tam tehdy šlo. Doporučuji rozklíčovat přes Wikipedii a podívat se na další odkazy. Ano, je to, protože ale víte, co je největší pro mě, aspoň co bylo největší zklamání,
že v podstatě všechno to organizoval ten otec té mladé ženy, která se vydávala i za nezletilého kluka, a ten v podstatě nebyl nikdy souzen, protože on utek a nikdy nebyl, ani na něj nebyl vydán zatykač mezinárodní, ani nikdy nestanul před soudem. No, protože jeho kryla mimo jiné i ombudsmanka, nebo jí, já nevím, ale rozhodně mu bylo 30 let. Tady jenom takováhle maličkost. Tady nás paní europoslankyně Šojdrová přesvědčuje, že bude tady bez nějakých větších prověrek přijímat sirotky, chudáky. Pak z ní vyšlo, že to nebudou zase úplně děti, že to budou údajně ve věku 16-18 let, čili výrostci. A budou to dělat, má podporu těch lidí, kteří nedokáží rozeznat 13-letého člověka od 30-letého. Tak to už je úplně na hlavu padli. Takže tady, kdo se domnívá, že se s náma hraje nečistá hra, tak já ho plně chápu a myslím si, že je nejvyšší čas, aby občané byli skutečně, aby tohle sledovali a aby ze sebe nenechali dělat blbce. Přesně tak. Navíc, když už jste se zmínil paní Šoudroje, tak ona potom už dokonce řekla, že to ani nejsou všichni úplní sirotci. Že no by... pak řekla, že budeme přijímat s celýma rodinama. Ano. No větší blbost než sirotek s celou rodinou, to už si nedovedu představit. To už opravdu tady jsme někde v Bohnicích. Jo? A tohle to nás zastupuje v Evropské unii. Jo. No ale tak asi jsou tam mezi svými, že jo? Ano, je to tak. Další věc, která se mě v podstatě zaujala, v otázce teda probíraných milionů chvilek, tak zaujalo mě to, že ten člověk neustále chodí, a je to po podstatě dosti ilustrativní, v takovém oblečení velmi podobném, kterém chodilo kdysi za nacismu Hitlerjugend. A pak jsme se dozvěděli, že celých minulých chvílek je podporováno i Berndtem Posseltem. Není tady nějaká souvislost? To já nevím, já tady tohle zase nesleduju. Mně ta barva spíš připomíná řídkou stolici, ale nechci, jako, to je věc každého a vkus každého. Ne, ono se totiž tam jednalo taky o to, že se panu Minářovi jako přežitý nelíbí Benešovi dekrety, které se samozřejmě nelíbí panu Posseltovi a celému sudetoněmeckému landsmanšaftu. No tak my jsme svědky samozřejmě toho pokusu o revizi všeho, co bylo doposud uznáváno, tak tomu bývá vždycky, když ten svět směřuje k určitému konfliktu. Já si myslím, že je to velmi nebezpečné. Tady bychom mohli mluvit o tom, jak Evropská unie dala zapravdu svéráznému výkladu začátku druhé světové války Polsku, teď se staví Mariánský sloup, teď tady tohle a podobně, ale já zase hledat v tom, že zrovna ta barva, kterou si oblíká, víte, nahradit barvu tuhé stolice řídkou stolici, tak nevidím v tom zase nic tak moc objevného a nic tak příliš důstojného. Tam se v podstatě jednalo zástupný problém, jenom takový jakoby vizuální efekt, tu příslušnost k tam, kam ho srdce asi táhne. No, mě napadla jiná asociace a s tou si to spojuji. Takže tohleto je jedna věc. Druhá věc, vy jste zmínil stavení Mariánského sloupu. Dneska konkrétně se začaly práce, už to je ohrazené, já jsem viděl video nějaké, už, že se na tom začalo dělat. Já osobně jsem tady měl Lenku Procházkovou, naši obapolnou známou a kamarádku, která proti tomu bojovala jak lev. V roce 2017 jí to podařilo zastavit, bohužel teď už ne. Jak vy se díváte na tohleto postavení toho Mariánského sloupu? Oni tvrdí, že to vůbec není symbol porobení českého národa, ale že to je jako dík paní Marii za to, že zachránila Prahu před dobytím Švédy. No tak já myslím, že historii starou, kolik to je, 400 let, že jo, tak už je těžko revidovat, protože tam to je popsáno dobovými kronikáři, je to v dobových rozhodnutích tehdejšího státu, byť to bylo království teda, tak já se domnívám, že kdo chce kam, pomozme mu tam. Tak jako milion chvílek teďka bude muset zdůvodnit to, že podporuje
Já ještě se vrátím k tomu případu toho pana ombudsmana Křečka. Tak málo kdo ví, že tam úřad za Anny Šabatové vzrostl dvojnásobně. Já jsem náhodou jel v rádiu a poslouchal jsem bývalého ombudsmana přední, kterému dělala zástupkyni pana Varvařovského. A ten se velmi kriticky vyjádřil k tomu, jak ten ústav rozbujel, co se do počtu týká lidí a jaké akce dělali, že to nemělo s tím posláním ani nic společného. Tak chceme podporovat prostě to, k čemu tam docházelo, a to, jak se to projevovalo i opravdu třeba v týrání dětí konec konců. Tak dobře, když tohle chce dělat Milion Kvílek, tak tady si podle mě dost naběhlo a jenom umožnilo, aby se o této věci veřejně diskutovalo, což možná bylo potřeba už dřív. A já jenom jak to souvisí s tím Mariánským sloupem, to určitě paní spisovatelka Lenka Procházková také říkala, no tak se prostě vedle toho sloupu umístí výpis z dějin, ověřený renomovanými historiky, jak to bylo. No jestli toto se bude líbit těm, co ten sloup prosadili. To si nejsem jist. Ať je tam pravda o Mariánském sloupu. Možná, že stojí za toto připomenout. A jestli by někdo chtěl zabránit tomu, aby se s Mariánským sloupem, s jeho replikou, s jeho atrapou, aby se zveřejnila fakta, tak to už by bylo hodně napováženou, ale stejně tomu nezabrání, protože to vyjde do všech veřejných diskuzí. A tady si myslím udělal velkou chybu a nechápu to proč. Pan kardinál Duka. Duka, kterého já jsem si, nebo pořád si ho vážím, jedno selhání prostě nemůže změnit celkem vstřícný postoj, ale ten udělal velkou chybu, protože on měl si všimnout, že ho hodněkrát podpořili ti lidé, kterým se postavení toho Mariánského sloupu nelíbí, že oceňovali například to, že on byl do své funkce ustanoven minulým papežem, panem Ratzingerem, který se zachoval velmi rozumně a který při návštěvě v Praze potvrdil kompaktáta. Ano, ano. A najednou pan Duka, aniž by byl pod nějakým tlakem, a když je pod tlakem, tak se ho zastávají spíš ti lidé, kteří chápou to poselství obnovit toho sloupu možná trochu jinak, tak udělal podle mě věc, která není v jeho prospěch. Takhle to řeknu velmi jemně. Ano, ano, není v jeho prospěch. Já jenom připomínám, vážení přátelé, vy, kteří chcete podpořit nového pana ombudsmana v té nátlakové akci pana zmiňovaného Jakuba Patočky, který prohlásil, že vlastním tělem zabrání nově a legitimně zvolenému ombudsmanu Stanislavu Křečkovi ve vstupu do budovy, kde má právo pracovat, tak že ta protidemonstrace a podpora pana Stanislava Křečka se mění a protože nám poslal pan Křeček informaci, že bude zítra skládat v poslanecké sněmovně v 11.45 hodin ve příštětě na 12 slib ombudsmana, protože to bude dělat poslanecké sněmovně. A v Brně bude až 20. února přibližně v 11 hodin. Takže vy všichni, kteří byste chtěli podpořit nerušený vstup pana nového ombudsmana do budovy, tak až 20. února v 11 hodin v ulici Údolní, myslím, že se to tam jmenuje, říkal pan Leoš Budský. A ještě mám pro vás, vážení přátelé, velmi, velmi dobrou zprávu. Já jsem v rozmezí, než jsem se spojil s panem docentem Valančíkem, tak jsem měl telefonický hovor s panem ombudsmanem Stanislavem Křečkem a jsme domluveni, že až se zabydlí příští týden, že mu mám zavolat a souhlasil s tím, že vystoupí na našem svobodném rádiu ve studiu Beta. Takže to je, já si myslím, že to je velmi dobrá zpráva a budeme si mít s panem ombudsmanem o čem povídat. Takže my si teďka vrátíme jenom, já se omlouvám, pane docente, že jsem tuto informaci musel dát, ale to je informace čerstvá, protože nám do minulého pořadu pan ombudsman právě posílal tuto informaci, aby tam ty lidé nechodili 19. zbytečně. Tak a teď se vrátím k tomu Mariánskému sloupu. Co říkáte na to, že
před koncem roku, ještě za minulého zastupitelstva v roce 2017, ti zastupitelé odmítli postavit ten sloup s odůvodněním, že skutečně to byla replika sloupu postaveného v Mnichově někde nebo v Německu na jako významný akt porobení Buřického kacířského českého království. A tu repliku toho sloupu postavil císař Ferdinand právě na Staroměstském náměstí. Přímo na tom náměstí, kde brutálním způsobem v rozporu s požadavky evropských panovníků nechal popravit těch 27 českých stavů. Tak co říkáte na to, že najednou se to tak v tom zastupitelstvu otočilo? Že to revokovali a znova to odsouhlasili? No, probíhá globální restaurační proces. Já bych tomu řekl asi tady tohle. Teď jsem měl takovou diskuzi s několika lidmi. Teď nevím, jestli včera nebo předevčírem. Předevčírem napsal pan Drulák, bývalý náměstek za Orálka a donedávna velvyslanec v Paříži, taky po něm dost jeli, protože některé jeho názory byly takové nekonformní. Tak měl rozhovor, kde mimo jiné řekl, že si postěžoval současný prezident Macron, že ve Francii také působí Deep State, nejenom ve Spojených státech, a oni se ho potom ptali, jestli v Česku taky působí Deep State. On řekl, no jako něco takového tady asi taky působí, co nemá stát úplně pod kontrolou. Já jsem k tomu dodal, že, nebo napsal článeček dneska na svém blogu, doporučuji přečíst, že pan Drulák není úplně přesný, on je jenom jeden Deep State, který má své filiálky v jednotlivých zemích a organizuje stejné impeachmenty jako ve Spojených státech v jiných zemích, organizuje pokusy o stejné revoluce, jak už to bylo v arabských zemích nebo na Ukrajině. Já jsem tam dal odkazy na články, kde mapují ty mechanizmy, jak vznikla, jak funguje. Nedomnívám se, že to je konspirační teorie, ona se dá verifikovat, mimo jiné dá se na základě toho prognozovat, co se stane. Takže tady takhle to funguje. A my jsme součástí momentálně globálního restauračního procesu, kdy je snaha vzkřísit co nejvíce duchu minulosti z období té nejtemnější reakce, jaká kdy nastupovala, tak, aby se zejména Evropa znesvářila, aby tady došlo k masakrům, aby Evropa byla poštvána proti Rusku a jde nám momentálně o přežití. Ano, v podstatě jde o přežití, to jste řekl naprosto přesně. Já to říkám taky, říkám to i lidově, že nám jde opravdu o kejhák teďka, protože co říkáte na to, že se nás snaží přes organizaci NATO vecpat v podstatě jako kanonen futr do té potenciální horké války s Ruskou federací, tak oni si to, ti sluníčkáři a podobně, podobná kavárna, oni si to neuvědomují, že bychom byli vymazáni z mapy? Oni jsou lidé, já jsem tu jejich psychiku poznal, oni jsou naprosto nesoudní, neschopní uvažovat ve vedení animozitami, očekávají, že se jich někdo pomůže, že jejich zamindrákovou neschopnost změní v kariéru tím, že budou prostě tu politiku dvojího metru podporovat. Ale ještě maličkost k tomu sloupu. Já se domnívám, že ten sloup si právě zaslouží naučnou desku, která přesně popíše detaily, jak vznikl, jakou roli plnil, jaké bylo zdůvodnění jeho tehdejšího zbourání. Myslím, že to bude dobrá osvěta, ta deska doufám bude vyvedena ve všech hlavních jazycích návštěvníků Prahy a nedovedu si představit, že by někdo proti tomu mohl být. Kdyby už chtěl proti tomu být, tak to už jsme fakt za protektorátu. To už by byl protektorát. A vy jste přesvědčen, pane docente, že lidé, kteří budou chtít na magistrátu pod vedením satanského Hřiba aby a dalších TOP 09, který tam teďka vládnou, že by tam souhlasilo tohleto zastupitelstvo, protože to musí odsouhlasit zastupitelstvo, s tím, aby tato deska vysvětlující tam byla umístěna? Vy si myslíte, že je možné zabránit veřejné diskuzi o obsahu té desky, o to, aby všichni věděli nejrůznějšími cestami, jak to bylo? Veřejné diskuzi tomu zabránit nedokážou, to je pravda. A já si myslím, že to udělá
větší osvětu, že ti, co si myslí, že to je symbol dalšího pokusu o porubu českého národa, tak budou velmi litovat. Pokud se týká toho pokusu udělat horkou válku s Ruskem, někteří si staví atomové kryty a vůbec si neuvědomí, že jim to, když to řeknu slušně řečeno, na prd, jo? Protože oni z nich nikdy nevyjdou a jestli si myslí, že tam stráví 20-40 let, no tak to je pěkná vize teda, no. Ale stejně jim to bude na houbelec, protože budou žít neustálem strachu, že někdo z hora přijde a tady tyhle ty, kteří se na tom podíleli, vykope a vykope se vším všudy. Já bych k tomu ještě jednu takovou věc dodal. Je potřeba si některých věcí všímat. Ono, třeba ta událost s tím zabitím Sulejmányho, která probíhala v době vrcholícího impeachmentu, tak byla takovým podle mě Trumpovým pokusem převést tu hru z útoku na Rusko do jiné oblasti. Ne náhodou potom proti Trumpovi vystartoval Schwarzenberg, jestli jste si všimli, až nečekaně, že jo? A přitom, jestli něco Sulejmány kdykoliv v životě udělal, tak to bylo, že nechal masakrovat Kurdy a Schwarzenbergové měli vždycky ke Kurdům pozitivní vztah, dokonce tam je i nějaká historická vazba. Takže toto je samo o sobě zajímavé a to, že zakázali Trumpovi vyvolat válku s Iránem, právě ti, kteří stupňují napětí ve světě, tak ono to o něčem svědčí. Takže tam ten problém je. Já se domnívám, že je dost síl na světě, které to vědí a budou to schopni odvrátit, když nejsou specialista zase úplně na všechny věci. Ale ještě jeden fakt k úvaze, který s tím souvisí, dávám. Jak se jim podařilo zpracovat Zelenského? Já, když byl volen Zelenský, tak studenti z Ukrajiny říkali, aspoň bude mír, proto jsme ho volili. A byla tato očekávání. A teď už ho začínají pomalinku tím, že ho se ho snaží diskreditovat, mediálně zpracovávat, tak sám Zelenský začíná couvat. Takže ono to není jednoduché. Ostatně, mimo jiné, proč byl ten impeachment, když to přeložíme do češtiny, všechna ta obvinění? Ta se ukázala nepravdivá. Vlastně jediný důvod byl, že Trump nerozpoutal válku s Ruskem přes Ukrajinu. Ano. To je jediný důvod impeachmentu, když to očistíme od všech těch okolních hrátek. To se mělo říct natvrdo, ale to neprojde ani ve Spojených státech. No on taky Trump, když nastupoval do úřadu prezidenta, tak prohlásil, že slibuje americkému národu, že za jeho vedení státu Spojené státy nevstoupí do žádné velké války. A teď to zopakoval. Takže on jenom plní to, co sliboval. A je fakt, když si to vezmeme, za Obamy bylo rozpoutáno celkem 7 válek. A za Trumpa ani jedna. Pokračují. Tak Obama se stal přímo nástrojem amerického deep state. Ano, ano. Jo, oni se domnívali, že on to prodá se vším všudy pomatené kilary a že se podaří udělat tu velkou globální válku, kterou přežijí jenom někteří. S náma se nepočítá, teď myslím, jako s celou Evropou. No a ono to nevyšlo. Je to stejně, ale vám řeknu, pane docente, nesmysl. Já jsem četl takové výsledky těch válečných her těch amerických jestřábů, generálů z Pentagonu a oni zjistili, že tu jadernou válku s Ruskou federací by vyhráli s tím, že by to přežilo asi 20% obyvatel Spojených států, což prý, a to je mě zarazilo, je v podstatě akceptovatelný výsledek. No jak pro koho? Já se domnívám, že by hlavně se dostal do ovzduší tolik pevných částic, že by se planeta Země stála na hodně, myslím, že víc než stovek, spíš tisíc let, neobyvatelnou pro vyšší organismy. A navíc při současných vývojích technologií, tak by to nemuseli přežít ani některé americké elity. Ale myslím si, že to celé je absurdní uvažování, když existuje rozumná cesta řešení, existuje trajektorie ekonomického vývoje růstu, kde lidi můžou být šťastnější a i v tom počtu, který se zatím na světě rodí, mimo jiné
nejvíce lidí se rodí tam, kde nejsou základní sociální systémy, jako je penzijní a podobně. Kdyby se místo vyvážení demokracie, která končí vyvražďováním lidí a diskreditací té moci, která tam vlezla, tak se v oblasti základních zdravotních a penzijních systémů harmonizovala situace v celém světě, tak přirozeným způsobem se stabilizuje počet obyvatelstva a zbytek. Prostě dostatečná dynamika inovačních procesů stačí, aby tu planetu odlehčila od ekologické zátěže a můžeme všichni žít plnohodnotným životem spojeným s uznáváním kultur, vzdělání a podobně. Ta cesta je naprosto reálná. To jenom v současné době se snaží diktovat světu pár šilenců, kteří jsou z hlediska vnějších projevů toho, co dělají, přestárli jako kdysi ruské politbíro. Hmm. Ano, oni říkají, že oni končí, tak až skončí celý svět. Podívejte, ale co říkáte já na to? Já se dokonce myslím, že tam tento perverzní prvek toho naprostého morálního selhání je, že snad si myslí, že v tom posmrtném životě jim ty lidi budou sloužit jako teďka. Hmm. Nebo nechápu perverzní taky logiku. No tak David Rockefeller, který nedávno zemřel asi ve věku 103 let, tak on vykřikoval, mimochodem zemřel při výměně už 7. srdce, on měl předtím 6 srdcí, tak mu dávali 7. a on už se neprobudil, tak ten vyhrožoval, že má opatření, že bude žít 130 let. A oni s tímhletím zřejmě kalkulují, pane docente. No, to by ještě nebylo tak strašný, to by byli zodpovědnější. Já si myslím, že kalkulují spíš s tím, s nějakou perverzní logikou, že když už mají zemřít, tak musí být všichni. Tak, ano. A na to by si měli normální lidi, i ti, kteří jsou v jejich okruhu a kteří jim svým způsobem slouží, tak by si měli uvědomit, že toto už přestává být legrace. Přesně tak. Já jsem nedávno četl, že na světě je tolik atomových zbraní, jaderných zbraní, že by to tu zeměkouli zničilo 7x. No to jsou různé propočty, ono to zase není tak hrozný, ale tady je spíš to, že by nastala to ochlazení planety tak, že by veškeré vyšší rostlinstvo a tudíž i teplokrevní živočichové, že by patrně vyhynuli. Vyhynuli. Je to příšerné, když se to veme, oni taky říkají, že oni stále počítají s tím, že by se jednalo, mám teďka tu na mysli to, co chtěla Hillary a co chce ten Deep State, k válku s Ruskou federací za A konvenčními zbraněmi a za B omezenými jadernými údery, to jsou ty malé atomové bombičky. Ale přitom jasně jim řekl přece Sergej Lavrov, že když budou napadeni, že se budou bránit veškerými prostředky, které mají k dispozici, včetně balistických raket a nosičů jaderných zbraní. Tak proč furt do toho rejpají? No tak říkám, to jsou šilenci a možná, že chcou právě vyprovokovat to použití těch těžkých zbraní. Co my víme? Já si nejsem teda mezi náma jistý, jestli současná armáda NATO evropská, včetně těch, která je dost zgendrovaná, tak jestli je vůbec schopna nějaké významnější operace. Jo? Sice je pravda, že se dává, že země na to dávají několikanásobně víc nazbrojení než Rusko, ale kdyby se přešlo k tomu střetu, tak nejsou si jisté, jak na to je boje schopné. Vrátíme se, pane docente, teďka se zpátky sem do České kotliny. A ještě bych měl takový jeden problém, s kterým bych chtěl s vámi probrat, kromě Mariánského sloupu, tak je to, a kromě ombudsmana, tak je to v podstatě i to, co hrozí Čechům jako masožravcům z Evropské komise, z Evropské unie, kde už se tam začalo hovořit o tom, že by se mělo maso výrazně podrobit velkým daním, aby na něj masožravci neměli peníze a omezili spotřebu masa maximálně jednou, dvakrát za týden. Jak no, se díváte je, na tohle? To je ta myšlenka, že to je představa, která vyplývá z nepochopení toho, jaká je logika ekonomického růstu, že
současná ekonomika může si zajistit tak velkou dynamiku v oblasti úspor přírodních zdrojů i alternativních potřeb lidí souvisících s naplněním jejich života, s rozvojem schopností těch lidí a uchování těch schopností lidí, že se může výrazně odlehčit závislost na přírodní zátěži a nemusíme omezovat maso, ale místo toho ti, kteří nejsou toto schopni pochopit, tak dávají alternativu nějaké osvícené elity, která bude rozhodovat, kolik si kdo může pořídit děti, kolik let bude žít, kolikrát si vymění srdce, jestli může jíst maso nebo jenom soju nebo ještě nějakou náhražku jako margarin. No to je prostě fašistické myšlení pod záminkou ochrany přírodního prostředí, ale to jsou skutečně objištění fašisti, kteří jsou zamindrákovaní a toužejí pomoci, toužejí, že budou zastávat nějaký amt a budou moci diktovat lidem. Já jenom pro ty, kteří neznají německý amt, je úřad. Tak další taková kravina, jinak se to nedá říct, tak se ptám na váš názor, je ta automobilová elektrifikace. Já jsem přesvědčen o jedné věci. Když se podíváme do historie automobilismu, do počátků automobilismu, tak tam už tehdy byl velice silné, dneska bychom řekli lobby, které prosazovalo elektromobily především ve Spojených státech, ale i tady v Evropě. Dokonce jeden čas byl elektromobil držitelem rychlostního světového rekordu. Myslím, že 150 km za hodinu. Ano. Ale pak se od toho ustoupilo a bylo dokonce pan Henry Ford prohlásil, že elektromobily byly slepou uličkou. Jak vy vidíte teďka tu snahu zrušit automobilismus, automobily se spalovacími motory a teďka je jedno, jestli benzín nebo naftu, a nahradit je elektromobily? No, já zase řeknu, že fakt nemůžu být odborníkem na všechno. Ale náš váš názor. Já uvedu takovýto příklad. Podívejte. Já to vždycky říkám studentům, že klíčová otázka je pochopit to, co si představujeme pod dlouhodobým ekonomickým růstem, který by měl mít akcelerující dynamiku a současně být trvale udržitelný, přesněji trvale neomezený. Já se domnívám, že takovýto růst je možný, předpokládá dvojí, jednak vysokou inovační dynamiku, pokud je o úsporu zdrojů, a jednak tvorbu nových lidských potřeb souvisejících s náplní života, která je konec konců v rozvoji uplatňování schopností. Jo? Ano, ano. Rozumím. A teď my samozřejmě děláme, to jsou ty keynesiánské metody, které v době, kdy ta ekonomika se propadá, a teď je to ještě násobeno tím, že nezaměstnaní vyrábějí další nezaměstnaní a do toho negativní očekávání, tak vždycky uvádím ten příklad toho šrotovného, které se zavedlo v Německu a které vlastně umožnilo uchránit automobilky a patrně i Německo před recesí. A já říkám, bylo to dobře nebo špatně? Nenasměrovali jsme tím tu ekonomiku po setrvačné trajektorii nakonec a hrozí nám, že se dostaneme ještě do větší pasti? A když už se to dělalo, tak se přece už tehdy mohlo říct, že dáme povinně, aby každé z té auto bylo elektromobil, který se prodá. Jo? To se mohlo, místo šrotovního se mohlo zavést, že každý z těch automobilů bude elektromobil a ono by to mělo stejný efekt, prostě museli by ty továrny se snažit vyrábět. A teď říkám, a to je věc, kterou neumím posoudit, když jste se mě ptal, tak čím by víc uvízla ten vývoj společnosti v pasti setrvačného rozvoje? Tím, že se dalo šrotovny a jenom se mírně modernější, starší auta nahradili více modernějšími, a nebo tím, že tam násilně vnutíme technologickou změnu, která se může ukázat, jako že je slepá ulička skutečně. Jo? Přece nevíme. A může potom zablokovat ty přechody k jiným třeba zdrojům více než cokoliv jiného. To je obrovské riziko třeba prosazovat dneska elektromily, když nejsou generovány přirozeným tržním mechanismem a podle mě ani hodně velcí odborníci nejsou schopni úplně posoudit, kterým směrem to půjde. A mimo jiné, když už je to tímhle směrem, tak já nechápu ještě jednu věc. Proč? Když všichni víme, že největším nedostatkem je dlouhotrvající dobíjení, tak já si dovedu představit, že se prostě udělá univerzální cena za nabité baterie jako za flašky od piva, bez ohledu, jestli je nějaká trošinku cvrknutá nebo ne, tak jak se kdysi vykupovali.
A prostě kdo přijede, zaplatí poplatek a dostane baterii, kterou zase může vyměnit za tu další. Prostě to, že se oni amortizují, to se nebude zohledňovat, to bude započítáno do ceny elektřiny a prostě během vteřiny dokonce rychleji, než se tankuje auto, se vymění prostě ten baterijní unifikovaný blok. Jo, to by dávalo smysl. Ale tohle se neděje a vymýšlí se nějaké nabíjení, které opravdu je, a teď se ví, že ty baterie se nepodaří zase tak urychlit, tak to se mně zdá, že tady někdo chce konstruovat budoucnost nějakým technickým inženýrstvím promítajícím se do nějakých technických prvků a sociálních a přitom ani na to nemá. Mm-hmm. Ono navíc v podstatě jako ještě paradox. Německo bude ukončovat provoz jaderných elektráren, které běží bez problémů a budou ukončovat i tepelné elektrárny, tak kde potom budou být zdroj těch příjmů, té elektřiny na to dobíjení těch aut? Když by byly všechny auta dobíjené, teda elektroauta, tak by přece té elektriky byl nedostatek. A oni ještě navíc, místo aby to rozvíjeli, tu elektrifikační síť, no tak to utlumujou, já to naprosto nechápu. No není to tak jednoduchý vysvětlit. Člověk si někdy potom říká, že to není skutečně tak, že Evropa, jakožto dědic zejména řecké racionální antické filozofie, přišla s osvícenstvím, s obratem k racionalitě, ke kritické racionalitě, k prověřování všeho lidským rozumem, ať už se týká o Kanta a další, kteří měli byli skeptici vůči tomu, když se někdo někomu snaží něco nabulíkovat, aby si člověk byl schopen vlastním rozumem se přesvědčovat o tom, jak to je. A najednou tady tohle se jakoby páchalo harakiri, jako kdyby tady někdo nasazoval páté kolony, které mají tento racionální odkaz, to podle mého názoru nejvyšší, k čemu to lidstvo dospělo, tak to má zmasakrovat se vším všudy. Já tam taky vidím vysvětlení jedině to, že za A elektromobily budou tak drahé, že si je většina normálních lidí nebude moc koupit, nebude mít za co, takže jich bude hrozně málo. Pak za druhé bude šíleně drahá energie elektrická, o tom se dneska hovoří běžně, že se bude hrozně moc zdražovat, to je, aby zase se nemohlo moc dobíjet. A všechno tohleto mi vychází jenom z jednoho důvodu, aby se za prvé evropští obyvatelé, aby se jim zamezilo svobodné cestování, aby se přitloukli k tomu svému místu bydliště, jako tomu bylo ve středověku, kdy opravdu z té vesnice, když se došlo do vzdálenějšího města 5 kilometrů, tak tam byli ty lidi dvakrát za život. A aby ty lidi v podstatě utloukli tak, že by je mohli ovládat tím, že by jim potom předhodili kus nějakého žvance, nějakého kus masa, které bude taky nedostatkové. No, ono, totiž ti, kteří vidíte, nedokážou pochopit, v čem je podstata skutečného ekonomického růstu, tak se domnívají, že takto musí uměle vytvářet tu poptávku, ale to je právě to hnaní toho ekonomického vývoje do slepé uličky, které si potom můžeme všichni odskákat. Jo? Je to opravdu o tom, aby lidé používali svůj rozum k pochopení toho, jaké jsou možnosti, reálné možnosti vývoje v tom dobrém směru a pak pochopí i co dělat a kdo tomu brání. Oni, když se lidi, já jsem to teďka sledoval na diskuzi pod nějakým podobným článkem, pane docente, tak tam hodně lidí psalo, že jsou zvenková a že jestliže dají tak vysoké daně na maso, že si nebudou moc to maso koupit, no takže se vrátí zase k tomu, co se tady dělalo dřív, to znamená u každého baráku byla zahrádka, kde bude potravinová zahrádka neokrasná a budou se chovat slepice, králici. A to vám zakážou, to byste mohli ptačí chřipku a záhumenky a tak dále, to ti redistribuční diktátoři vám nedovolejí a regulátoři. Tak a já jsem k tomu chtěl dospět, protože já jsem někde četl a ptám se, co na to říkáte, že se dokonce uvažuje o tom, že budou muset všichni obyvatelé České republiky
pořizovat a odevzdávat úřadům soupisy všech živých tvorů chovaných v jednotlivých domech a bytech. A to je přesně to předem, co říkáte vy, oni by nám to potom zakázali. No, no jak to tak vypadá, tak zatímco za protektorátu se nemuseli králíci hlásit, tak teď budou muset nahlásit i křečka. Přesně tak. Přesně tak a budou to... Teda myslím toho, víte, kterýho, že? No, jestli živýho, toho s těma kapsama ve tváři. Ne, to je krteček zase, pozor. Ne, křeček má ty baky ve tvářích. Jo, ty má ty, ano, to jo, to je pravda. Moje dcery měly křečka, když já jsem ho viděl, jak byl nacpaný vždycky. Takže pojďme ještě další věci. Co říkáte na způsob našeho soudnictví? Milion chvílek protestoval proti paní Benešové ještě předtím, než byla ustanovena do funkce ministryně spravedlnosti, protože měli zřejmě obavu, ti milion chvílkaři, že se budou ty skorumpovaní soudci, zkrátka, že tam v té justici začne probíhat čistka. Já jsem to čekal taky, že se tam bude něco dít a ono se tam neděje vůbec nic. Pane docente, jak vy se díváte na způsob současného soudnictví u nás? No tak já bych se nebál říct, že když se hovoří o českém deep stateu, který já považuji, že to není deep state, že to je prostě filiálka toho globálního deep stateu, která o sobě dává vědět v podstatě studenou občanskou válkou ve Spojených státech, tam se dějí věci, které jsou bezprecedentní a ty se potom přenášejí do dalších zemí, tak u nás jsou tím deep statem velmi silně kontaminovány nejrůznější instituce, včetně těch, které jsou činné v trestním řízení, ale i v jiných věcech. Někde se ty instituce dobývaly spacákovou revolucí a někde skrytěji. Pokud se týká paní Benešové, tak ta má stále moji důvěru. Ona moc nemůže ovlivnit vývoj toho velmi složitého organismu. Teď se tam snaží napravovat aspoň dílčí pochybení, pokud se týká o soudce, který falšoval zápisy a podobně. Ten soudcovský stav tady tyhle věci nese velmi nelibě a ty možnosti, to je takový pro každého ministra spravedlnosti tane z navejcích, ale že ty soudy fungují v mnoha případech velmi podivně, když to řeknu velmi, velmi slušně, že si vykládají někdy nezávislost jako nezávislost na zákonech, tak to asi tak je. Já jsem se jednou pobavil, když jsem měl v autě a poslouchal jsem Jahelku, který komentoval některé soudní výroky, které nesvědčí o projevech nezávislosti a inteligence některých autorů těch výroků a tam bylo krásné zdůvodnění jeho rozsudku, že soud se natolik řídil zákonem, že odmítl i současnou právní úpravu. No, ale to má příčinu zase ještě hlouběji. Já mám kamaráda, který dělal v té partě, která se snažila vybudovat po listopadu solidní právní systém tím, že bude výklad zákona jednoznačný, pak odešel, protože řekl, to není možný, bylo to za Knapa tehdy. A on řekl, oni záměrně do právního systému dali tolik gumy, že ten právní systém je zneužitý prakticky k čemukoliv a rozhoduje už nikoliv pozitivní právo, ale výklad práva, který se dá ovšem také vykládat různě. Čili to je jedna z věcí, které se budou velmi dlouho napravovat, ale zase, tak jako nejsou odborník na elektromobily, tak ani nejsou odborník na nápravu toho, jak se podařilo, jak to říct, kontaminovat právo tím, co výrazně stěžuje právní rozhodování. Já jsem konec konců se setkal na prostě to absurdní věci poměrně nedávno týkající se mě samotného. Přesně tak, na to narážím. Jo, takhle. No to bylo tak, že mě v normálních běžných diskuzích se někteří lidé říkají, že jsem právoplatně odsouzen. Jsem říkal, no to je dobrý, tak já jsem právoplatně odsouzený a nevím ani, že jsem byl souzený. To přece někde, pak říkají, no ono to není ještě právoplatný, protože ten, kdo byl odsouzen, tak se odvolá. Říkám, kdo to byl, to jsem byl já ani nevím, že bych byl teda neprávoplatně odsouzen.
Pak z toho vyšlo, že se hádali snad Parlamentní listy s Fórem 24, kde Parlamentní listy zažalovali Fórum a Fórum prostě napsalo, že ty výroky nepříliš lichotivé vůči Parlamentním listům si mohlo dovolit, protože Parlamentní listy píšou kde co. A mě tam uvedlo, možná teď to nebudu citovat úplně přesně, ale uvedlo, že já jsem šiřitel dezinformací a odpůrce polistopadové demokracie. Tak, ano. A to uvedla soudkyně doložitelně ve zdůvodnění rozsudku. Rozumíte? Ve zdůvodnění rozsudku. Kdyby to uvedla tak, že ta druhá strana vyslovila tento názor, budiš, Fórum 24, to je taková žumpa, že tak si napíše cokoliv, to jako vůbec to nemá smysl se k tomu vůbec vyjadřovat, jo? A mě takový ti různý šafrové a tak dál fakt mě nezajímají. Ale soudkyně tento názor převzala, aniž bych byl třeba předvolaný k výslechu, nebo o tom nějakým způsobem informovaný, nebo aniž by ho podrobovala dokazování. Ona to snad vycítila svým čuchem, jako Greta vycítí kysličí uhličitej, jo? Že já jsem dezinformátor a že jsou odpůrce polistopadové demokracie. A dala to do zdůvodnění rozsudku. Já to právní procedury za něco absurdního. A aby se samosoudkyně, stala šiřitelem pomluvy, protože já se nepovažuji ani za dezinformátora a už vůbec ne za odpůrce. Jo, ještě, že jsou frustrovaný odpůrce, pozor. To už má, to ona věděla, že já jsem ještě frustrovaný. Jo. To už je úplná komedie. No tak jsem na to reagoval, že aby paní ministrině věděla, jaký má stav v jejím rezortu, nechci jí přidávat starosti, ale tak jsem to napsal a doufám, že někdy se k tomu vyjádří, až bude mít čas. Zatím se teda ještě nevyjádřila. No tak ono je to týden, předminulý pátek, čili to je tak 10 dnů, včetně dvou víkendů. Já nevím, jaká je ani lhůta. Já taky nevím, abych se přiznal u toho. Nevím, nicméně by mě zajímalo potom, pane docente, jestli se paní ministrině vyjádří, tak by mě zajímalo, jak se vyjádří. Protože tohle to je přece do nebe volající, aby soudkyně mohla pravomocně něco rozsoudit, kde bude někoho jmenovat, aniž ten člověk stanul před tím soudem. To přece je aspoň o vnímání práva, jak to jako laik vnímám, tak je to přece nemyslitelné. To by vás taky v nepřítomnosti mohli odsoudit v trestu smrti. To nemohli, ten zatím tady ještě nemáme. No zatím ještě ne. Tak do životí, no. Takže tady je jiný nebezpečí, tady je skutečně reálný nebezpečí, že z hlediska těch lidí, kteří to použili v diskuzi proti mně, tak to svědčí o jejich duševním stavu, o tom, jak vnímají zákon a lidi, kteří jsou schopní uvažováním v mých očích takto poklesnout. Z nich je možné udělat ornery. Ty je potom možné použít na černou práci, až se budou prostě lidi na ulici chytat a zabíjet. Jo? Tady to nebezpečí je. Ovšem já pořád věřím drtivě většině lidí, kteří chcou žít a přežít v naší krásné zemi, že to nedopustí, že si uvědomí, že tady to, že prostě jednak existuje pozitivní perspektiva, nesmíme se na všechno se dívat jenom černě, musíme jasně vidět to, že se dají změnit věci k lepšímu a pak musíme vidět jak. A mít trpělivost ze spoustou lidí, kteří byli zblbnutí, když to řeknu takhle velmi sluší. Byli zblbnutí. Ono tady vy říkáte pozitivní souhlas, ale lidi se několikrát ptají, tak co máme dělat pro zlepšení té situace u nás, když nejsou zrovna volby? A potom jsou volby, my volíme jiné strany a strana, která má 7%, to znamená pidi strana, se dostane do vlády nakonec a obsadí nejdůležitější silová ministerstva. Tak co máme tedy jako občani dělat? Toto je moje otázka. Co teda mají občani dělat? Když více sledovat to, co se děje. Jo, prostě být aktivnější. Kontaktovat se s těmi, kteří mají důvěru nebo prostřednictvím, kterých se můžou dostat k podpoře
těch, kteří se o něco dneska snaží. Dneska není málo lidí, kteří se snaží měnit věci k lepšímu a potřebují podporu. To, že potom lidé řeknou na poslední chvíli, že nemají koho volit a že ty, kteří volili, tak je zklamali, to je často prostě projevem toho, že ti lidi byli příliš pasivní, než si v dnešní době by měli dovolit, pokud chcou všechno v pohodě překonat ty úskalí, do kterých jdeme. Já tvrdím jednu věc a říkám, nabádám naše posluchače, aby mluvili s těmi, kteří alternativu odmítají a priori, aby se jí naučili poslouchat a aby si analyzovali to, co říká alternativní médium a co říká mainstream. Aby si to sami mezi pro sebe zanalyzovali a dojdou k výsledku, kdo z těch dvou různých postavení, postojů, kdo je pro ně v podstatě přínosnější. Já to takhle vidím, jinak to nevidím, protože pokud ty lidi nezačnou analyzovat názory alternativy a názory mainstreamu, no tak budou věřit jenom tomu mainstreamu, protože to říkali v televizi, tak to tak mámo je. No tak to je taková toto první selhání, kdy se věří tomu prvoplánovému a to všechno ostatní je fuj, ano. Parlamentní listy, Svobodný rádio a já nevím co. Tak to je jeden typ primitivismu. To se dá snad vysvětlit většině lidí, že to takhle to není. A druhá věc je, že by měli mnohem systematičtěji studovat. Já uvedu jeden příklad. Mm-hmm. Mě jedna známá, ne vnutila, ale nabídla, ale já jsem nemohl odmítnout knížku, která se jmenuje Lenin ve vlaku. Já nemám čas jí číst, ale když někam jedeme autem, tak manželka, která nesnáší rozhlas, ten oficiální, ten radiožurnál, mě zas tak nevadí, já ho rád poslouchám, tak ona ho nemá ráda, tak mě radši čte. Tak se mi řekla, že to čte na pokračování, protože já se považuji za docela dobrého znalce Leninova díla i v jeho historických kontextech. Ta knižka není špatná, můžu doporučit každému, je tam poměrně kritický pohled na Lenina, není to spolitizováno ani z jedné, ani z druhé strany, ale proč to říkám? Mě tam přikvapil jeden výrok. Tam je popisováno i práce britských rezidentů přímo v Petrohradě, kteří se zabývali situací na frontě, protože oni měli eminentní zájem po únorové revoluci, která byla teda 8. března na MDŽ, tak měli zájem udržet Rusko ve válce proti Německu, tedy Prusku, jo? Ano, ano, vím. A oni psali různý zprávy, pro mě, to jsem neznal, hodně z těch věcí, nebo takhle, 80% z té knížky nebylo pro mě ničím novým, ale tyhle ty zprávy jsem neznal od toho Lockharda, od toho Buchanana a některých dalších. A tam jeden z nich, mám, že to byl ten Buchanan, tak psal jakoby výstražně do toho Londýna, tak říkal, že se mu zdá, že bohužel v Rusku a konkrétně v Petrohradě bere vrch přemoudřelá lůza. No ten pojem se mně tak líbil, přemoudřelá lůza. Tak a protože ono, jak vypadal Petrohrad v té době, kde se zhoršovala kvalita chleba a někdy ten chleba ani nebylo čím topit. Že lidé se scházeli na křižovatkách a měli různé deníky, porovnávali, co který píše, vyměňovali si názory a najednou začali strašně rychle duševně vyzrávat. A on jako vnější pozorovatel britský, ne špion, on byl jako komentátor toho dění nebo analytik toho dění, to je naprosto v pořádku, to každá země má mít své oči, aby věděla, chápala, co se děje, tak nazval ty lidi v ulicích, kteří stále dávali o sobě více vědět, přemoudřelou lůzou. No tak doufám, že tady taky se objeví ta přemoudřelá lůza. Když se vzpomněl taky Lockharta, tak když jsem já dělal takový cyklus, ne až tak dopodrobna o v podstatě říjnové revoluci a o všem, co tomu předcházelo a nasledovalo, tak včetně občanské války, tak jsem tam v těch materiálech taky narazil právě na Lockharta, který posílal do Londýna informaci, že zešílevší Petrohrad se vymknul jakékoliv kontrole, protože oni je měli kontrolovat a řídit.
No tak já doufám, že u nás tak daleko nedojde, tam to selhání těch institucí už tím, že ten carismus už se přežil v té době taky a že prostě se nepodařilo překonat tu zaostalost Ruska a to Rusko dobře vědělo, že bojuje i z hlediska vnitropolitického života. Tak tam potom to nabralo takovýto trošku drsnější vývoj, tak já pořád jsem optimista, že u nás se podaří tohle všechno vyřešit mnohem racionálněji a že u nás ta přemoudřelá Luza bude dostatečně silná, tak aby se nemuselo jít do nějakých velkých excesů. Přesně tak, aby tyto krásný termíny, kde se strašně líbí taky, nejenom vám, mě taky, přemoudřelá Luza, tak já jenom doufám, že té přemoudřelé Luze bude co nejvíc, aby si získávala a uměla získávat ty informace i jiným způsobem, než je z České televize, a aby dokázala ty informace použít v tom reálném životě. Tak. Další, poslední taková otázka, která, pak mám ještě jednu otázku, kterou necháme po přestávce, protože ta bude zřejmě delší. Ale taková krátká, jasná, krátká otázka. Pane docente, jak vy se díváte po zkušenostech, které určitě jste nabyl, teď na Piráty? Já vím, že jste ze začátku na ty mladé, vyštudované lidi dost sázel. Tak mě by zajímalo jenom po těch dvou letech nebo dvou a půl letech, jak se teď díváte na fungování a na, řekl bych, postoje, no, narábání těch Pirátů, včetně těch jejich, kteří jsou v Evropské unii a jsou proti čeští. No tak pro mě to velké zklamání. Já si myslím, že kdyby ta strana byla věrná svým původním myšlenkám, aspoň trošku, tak by se musela vyslovit mnohem otevřeněji k případu Assangeho. Tady ho nedělá mrtvýho brouka a stává se jedním ze spoluviníků toho, kam až může ve své brutalitě ta současná globální moc zajít. To za prvé. A za druhý, bohužel já jsem kdysi slyšel vystupování Bartoše před pár lety na různých fórech, kde on projevil určitou schopnost uvažování, ale dneska se Piráti stali stranou, která v konformitě vůči současné globální moci předstihuje topku. A to není určitě dobrá vizitka pro tu stranu. Rád to slyším, protože já jsem to kdysi v nějakém mém pořadu řekl, že Piráti jsou takové Bčko topky. A oni už ji předstihují. Máte pravdu. Ano. Takže, pane docente, máme 20. hodinu. My si dáme teď čtvrt hodinky muziky a budu těšit na tom, že budeme pokračovat. A vy, vážení přátelé, můžete psát už SMSky a potom po chvilce, co si budu ještě povídat, i panu docentovi Valenčíkovi pokládat přímé otázky do vysílání. Takže, pane docente, teď do čtvrt na devět si poslechněte písničky skupiny, která se vůbec jinde nehraje, a to je nová deska Tomáše Ortela, která se jmenuje Diktátor, a já ji teďka tady o přestávce tu desku pustím. Takže ve čtvrt na devět se budu těšit na slyšenou. Výborně, děkuju. A je po přestávce. Já volám pana docenta Radima Valenčíka, slyšíme se. Je ve střehu. Takže ještě jednou dobrý večer, pane docente. Dobrý večer všem, co poslouchají. Takže než dáme prostor vám, vážení posluchači, můžete zatím psát SMSky, tak já mám ještě jeden takový dotaz a názor bych rád slyšel od pana docenta Valenčíka. Nedávno napsal týdeník Respekt, že Česká republika ústy premiéra Andreje Babiše by se měla omluvit za to, že se podílela na holokaustu za druhé světové války. Co na to říkáte? To je přepisování dějin. No samozřejmě, já bych tady jenom zmínil, a dokonce jsem to někde napsal na svém blogu, pro boha přes Československo, tehdy se Zakarpatskou Ukrajinou, utíkali, a to i do státu tehdy rodícího se Izraele,
typoval bych 10 000 Židů minimálně z Německa, což přivádělo k nepříčetnosti Hitlera. Utíkali přes Československo třeba i Thomas Mann, jo, co mě takhle jenom tak napadá. Einstein, Albert. A utíkali přes s vynaložením velké pomoci místních lidí. Mimo jiné i Albrightová přece utíkala přes Československo. Ano, ano. Aby si to aspoň babka mohla pamatovat. Takže to je něco, taková nehorázná drzost, to je něco strašného. Udělat z bílého černé, tak no prostě je to signál, že se lidé musí bránit. No. Nic jiného jim nezbýde. Nikdo nám nic zadarmo nedá. Oni ale, mě by zajímalo důvod, proč ten respekt Bakalův tohle to rozvěřuje, když třeba jsou známá historická fakta, nejenom, že tady byl Thomas Mann, byl tady i Albert Einstein, utíkal před Němci, utíkalo spoustu Židů z Rakouska sem do Československa a dokonce náš konzul v Marseille, jméno si teď nepamatuju, tak vydal těm 2 500 Židů vydal české doklady na to, aby se mohli zachránit život a aby je vzali do Spojených států, protože tam Židy taky nechtěli brát. Takže tyhle ty fakta popírají. Vysvětlete mi, pane docente, co to vede ty lidi k tomu, kde české lidi k tomu. Ale kolaboranti tady byli vždycky, ti řádili už za druhé republiky, dohnali Čapka k smrti, že jo? Ano, ano. A jako kdyby nebyl Čapek, jako kdyby nebylo osvobození divadlo, někde se řeklo, že my jsme nevystupovali proti nástupu fašismu. My jsme asi nestavili malou mažinotku, na kterou jsme dávali z hlediska hrubě domácího produktu víc než Francie. My jsme neměli Čapka, osvobození divadlo a další, že jo? My jsme nepomáhali takhle zachraňovat Židy. No, jako kdyby tohle nebylo, to je něco. My jsme neměli obě mobilizace, do jedné se zúčastnili i Němci, téměř, myslím, z 95%, velmi ukázněně. Tak to je něco neuvěřitelného, ale to tak už bývá. Prostě jsme ve zlomové době, tady se hraje o to, zda vůbec nejde jenom o naší zemi, ale vůbec, jestli to přežije Evropa jako přece jenom nositelka těch hodnot, ke kterým se svobodná společnost lidská těžko propracovala po staletí, tak teď je snaha tady to všechno rozbít, tak to musíme bránit. No. Musíme to bránit, to je samozřejmě, třeba tím, že se respekt nebude kupovat. Ještě jednu otázku mám. Nedávno jsem četl, že ve Francii chytli nějaké lidi, teroristy označili to, kteří chtěli zaútočit na mešity. Já znám jeden jediný případ útoku na mešitu, to bylo v tom novozélandském Christchurch, ale na druhou stranu znám a vím, a myslím, že to vědí i vaši posluchači, že dnes a denně jsou útoky na křesťanské kostely a vůbec křesťanské symboly po celé Evropě a nic se neděje, to za prvé. A za druhé, a to je úplně tragická záležitost, když sem utíkají lidé před válkou a utíkají sem muslimové, tak dostávají veškeré výhody. Co říkáte, pane docente, na to, že všechny země, západní země, včetně České republiky, odmítají dávat azylové pasy křesťanským uprchlíkům, kteří jsou životně ohroženi právě těmi džihadisty tam v těch válečných státech? Tak tuhle informaci neznám, taky říkám, nemusím všechno znát, ale jenom bych upřesnil, že momentálně útoky nejsou proti křesťanům jenom v Evropě, Afrika. Oni jsou na Filipinách, jsou v Mali a v dalších afrických státech, když opominu celý Blízký východ, a někdo celkem spočítal, že v současné době křesťané, včetně katoliků, jsou nejvíce pronásledovaným náboženstvím s největším počtem obětí. Vrátím se k Mariánskému sloupu. Nechápu, jak v této situaci může pan kardinál Duka rozehrát takovou dost nešťastnou hru. To je... Tady se dopustil chyby a mě to opravdu strašně mrzí. Například v Africe, v Nigérii, Boko Haram
vyvraždilo už na 800 tisíc křesťanů, když to máme po celou tu dobu. Neslyšel jsem jediné slovo papeže na obranu křesťanů, které by mělo zaznít, protože to je hlava křesťanská. Neslyšel jsem od kardinála Duky jediné slovo na obranu křesťanů v jiných státech nebo v jiných světadílech. Tak to já jsem zase slyšel a dokonce myslím, že i mezi řádky naznačil, že právě nechápe to mlčení Vatikánu. Tím víc je, jo, protože já jsem vždycky považoval, nebo považuji Duku za ještě tu snahu uchovat tu ratzingerovskou racionalitu katolické církve. Doufám, že tak, jak se budou věci dávat do pořádku, tak i katolická církev se s tím, k čemu dochází, tam vyrovná. Kardinál Duka se postavil, to je taky pravda, proti Istanbulské úmluvě, což jsem kvitoval velice, ale jako co se týče katolíků, tak moje největší uznání má pan profesor Monsignor Piťa, protože ten nazývá věci pravými jmény a to jeho kázání chrámu svatého Víta, to bylo úžasné natolik, že jsem si ho poslechl třikrát. Co říkáte na pana Piťhu? No tak je to úctyhodné i vzhledem k jeho věku, ale já si myslím, že spousta i mladších kazatelů, kteří neztratili tu pravou víru, když už jsou katolíci a kteří pro katolickou církev dělají to, co odpovídá těm světlejším stránkám jejich historie a dělají to po vesnicích a po městech. Uvidíme, jak se bude situace vyvíjet. Rozhodně je to součást naší tradice, naší kultury. Ano, jenomže současný Vatikán osobě papeže Bergoglia, tak ten se staví spíš na stranu těch, kteří chtějí křesťanství jako tisícileté v podstatě chování evropské civilizace zničit. A on se staví na tu jejich stranu. Ano, tak má tady i svoji pátou kolonu, ale já si myslím, že většinově katolická církev zatím tu orientaci svým způsobem drží rozumnou a má určitý odstup od těch excesů, kterým dochází. A dochází k velkým excesům. Poslední otázka v tomto, co říkáte na to, že v silně katolickém Polsku teď v minulém měsíci propukl ohromný skandál, co se týče pedofilie kněží. Že tam dokonce vyslali, Vatikán tam vyslal takového, řekl bych, inkvizitora, aby to vyšetřil, protože prý Poláci se k tomu stavili laxně. No tak já jsem proti takové protipřírodní regulaci všude. Já se domnívám, že celibát nemusel být dogmatem jakékoliv církve a za takovou tu umělou regulaci potom vždycky ona se vyboulí do takových excesů a musí se to očekávat. Já bych v tomto skutečně zastával takové to liberálnější stanovisko. No tak ono do si myslím, aspoň že... Aspoň tolerování kuchaře, když myslím, bych nechtěl no, měnit ne, to, co ne, na děti samozřejmě. Nerada dělá, že jo? Samozřejmě musíme odsuzovat všechno tohleto sexuální násilí vůči dětem. Protože to je opravdu něco hnusného, ta pedofilie. A ještě poslední otázku, než dám první SMSku. Co říkáte, pane docente, tomu, že se pomaloučku po lehoučku začíná přesouvat postoj našeho establishmentu k pedofilii na druhou stranu, vzhledem k tomu, že na posledních 6 Prague Pridech úplně veřejně chodili s těmi transparenty pedofilové, kde psali, že jestliže je homosexualita normální, je normální pedofilie. Lidská společnost si snad ještě předtím, než se vyvinula plnohodnotná řeč, tak vytvořila určité normy, které jí umožňovaly přežití a následně vytvoření vlastních dějin a součástí těchto dějin je uznávání
určitých zásad jako spojených s úctou k věku, k pohlaví a podobně, kdo vydává za něco před překračování těch zásad, které vznikly přirozeným vývojem a které jsou funkční, které chrání menšiny, jako jsou právě třeba děti, tak reprezentuje zlo. Je to čím dál tím víc. Tak jdeme na otázky. Zdravím. Máte pravdu, co se týče automobilů a také potravin. Zdravý rozum to nebere. Fakt je ten, že Evropská unie se svým obrovským potenciálem mocí vše prosadí. Otázka. Co podnikne česká elita a co vlastenci? Jaké jsou vlastně šance, ptá se posluchač Jan. Tak tam je několik otázek, to je otázka, co dělat. To je vždycky komplexní otázka. Pokud se týká Evropy, tak já pořád zastávám názor, že je potřeba hledat naše místo mezi zeměmi Visegrádu, přispívat k tomu, aby jsme si i v kontroverzních otázkách vzájemně rozuměli, protože jsme na stejné lodi a že konec konců ten středounijní prostor momentálně je držitelem největší míry racionality v celé Evropě, že my neseme zodpovědnost za to, že máme tu historickou zkušenost, kdy jsme chránili tu Evropu před invazemi cizích kultur, kdy jsme je ubránili, kdy jsme byli schopni zabezpečit i soužití s cizími kulturami ve velkých správních orgánech, jako bylo správních celcích, jako bylo Rakousko, později Rakousko-Uhersko, a byli jsme schopni zabezpečit funkční správu, byli jsme schopni zabezpečit i pro různé jiné národy a vyznání jsme byli schopni zabezpečit kvalitní vzdělání, integraci těch kultur. Na to musíme navazovat a udělat z té střední Evropy zase základ přežití té evropské civilizace, k čemuž došlo v dějinách vícekrát, a já vždycky říkám, současná doba nesmírně připomíná tu dobu toho znepřátelení a destabilizace Evropy a i ohrožení zvenku v období boje o investituru, tak z toho se poučme a hledejme tam svoje místo, nevyklízejme prostor a snažme se komunikovat s našimi spojenci, hájit společné zájmy. Tak ano, vemu teď telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, u telefonu Mirek Suchopá, zdravím vašeho hosta. A já bych, Mirek Suchopá, Sveberg z Německa, a já bych měl takovou jenom informaci ohledně těch elektroaut. Já jsem se díval během pořadu na ceny aut a elektroauto Tesla z roku 2018 se tady prodává za 69 890 euro, což je asi zhruba 1,25 milionu. Takže já myslím, že to je de facto u nás neprodejný. Ale měl bych otázku na pana docenta. I kdyby se to podařilo sériově rozjet, jak by se podle pana docenta zachovali ropní magnáti? Pánové, já vám děkuju pěkně, přeju vás a podobný večer. Nashledanou. Nashledanou. Tak, pane docente. Já nedokážu předvídat chování ropných magnátů. Já myslím, že momentálně ropní magnáti hrají mnohem větší hru, než aby počítali, kolik zrovna vynese ropa a investují do budoucna, takže klidně se té hry na elektromobily mohou účastnit někteří z nich. Třeba i v rámci konkurence mezi těmi ropnými magnáty, kteří nejsou schopni diverzifikovat svoji produkci. Není ropný magnát jako magnát. Každý kdo má dneska velký majetek, tak se ji snaží diverzifikovat a součástí může být to třeba, že předhoní jiné ropné magnáty právě v tom, že bude u toho zrodu elektromobilu. Já se domnívám, že ještě je, že to je předčasná otázka, když to chcete slyšet takhle. Já jenom dodám, že předseda představenstva Škody Auto prohlásil minulý týden, jsem to četl, že to současné Green Deal šílenství s elektroauty, že to je slepá ulička a že Evropa od toho nakonec stejně bude muset ustoupit, protože ty elektromobily nejsou schopny nahradit, je tam víc negativ než pozitiv. Takže uvidím, jestli se pan předseda představenstva Škody Auto mýlil, nebo jestli měl pravdu.
Asi je velmi blízko pravdy. Je to prostě snaha násilně vynutit si nějakou spotřebu tak, aby lidé platili za menší komfort větší peníze. A to se domnívám, že je opravdu uměle. Tak ale my jsme neodpověděli ještě, nebo vy jste neodpověděli na otázku pana posluchače Jana, co podnikne proti té Evropské unii asi tak naše elity, co podniknou. Jestli, a vlastenci, jaké mají šance? No tak teďka elity. Tak elity, já se domnívám, že to musí pod tlakem zdola, že ty mechanismy, kterými jsou selektováni ti, co jsou připouštěni do vyšších pozic a následně vydírání tím, co se kde na ně najde nebo vyrobí, tak je ten proces tak v současné světě intenzivní, že musí mít protiváhu v té široké bázi toho odporu, který vychází z pochopení toho, co jde. Čili já bych mnohem víc spoléhal na to, že tady bude vznikat než nějaké elity, tak ta přemoudřelá lůza, která bude schopna rozpoznat, co které médium říká, kdy má pravdu, kdy dává informaci, která doplňuje do nějaké mozaiky to, co ještě předtím nevěděli a kdy se s nimi manipuluje a kdy třeba i ti, co do toho dávají velké peníze, jsou pak zoufali, že se s našimi lidmi zase tak snadno manipulovat nedá. Podle mě nejdůležitější, jak pořád zdůrazňuji, je se snažit co nejvíce kvalifikovaně chápat, o co jde a komunikovat s druhými, vyjasňovat si názory, nelpět na nějakých zabejčených stanoviscích, ale snažit se pochopit i toho druhého, protože o tom jde o to, jak bude vyzrávat to vědomí a povědomí a vědomí i sebevědomí těch lidí, kteří se budou dříve nebo později muset ještě víc bránit, než ty, s kterými se setkávají nyní. Tak mám tady dotaz. Dobrý večer, pane profesore, mohl byste prosím zopakovat, jak se jmenuje ta kniha o Leninovi? Zdraví Karel z Prahy. Jmenuje se to Lenin ve vlaku. Nepamatuju si autora, ale vyšla poměrně nedávno. Lenin ve vlaku. Mm-hmm. Tak jasný, jdeme na další otázku. Zdravím pana docenta, vás i posluchače, mám obavy, že tou dnešní přemoudřelou lůzou jsou ovšem ti chlívkaři, polovzdělaná nižší střední třída, která nekriticky přijímá revizionistickou interpretaci dějin a oficiální média snaží se dostat do pózy intelektuálů. Vzpomenuv si na studijní výsledky některých svých bývalých spolužáků, musím se usmívat při čtení jejich současných rádoby moudrých komentářů a odsudků lidí s jiným názorem. Jenže voď osla do Sorbony, komoň z něho přece nebude. Zdraví Viki. No já si pod přemoudřelou zou představuju lidi, kteří zaprvé jsou schopni porovnávat svůj názor s názory jiných, za druhé, kteří jsou schopni rozpoznat, když se někde uplatňuje dvojí metr, za třetí, kteří jsou schopni z těch svých názorů skládat mozaiku do ucelenějšího systému a hledat východiska řešení současné situace a kteří nepotřebují utvrzovat svůj názor se skupováním se podle principu toho, co popsal kolik jako skupinovou stupiditu. A naproti tomu já stále více si chvilkařů přestávám vážit. Já jsem jeden čas si myslel, že tam chodí i lidé slušní, které touží po změně, ale jestli někdo záměrně zakrývá oči před fakty, jestli záměrně slouží použití dvojího metru, ze kterého se mimo jiné, když jakmile akceptuju politiku dvojího metru, tak zapouzdřuji svou psychiku, nejsem schopen přijímat názor druhého, nechám si vnutit to, že někdo je nepřítelem a tak dále. A ty lidé ztrácejí jak morální, tak intelektuální kvality, které a dělají ze sebe prostě nebezpečný blbce. No. Další moje otázka. Podle Petra Hampla, sociologa, a to bylo velice zajímavé, tak mladí chlapci, kluci, kteří chodí na učební obory, mají
podle jeho zkoumání mnohem racionálnější a efektivnější přístup k současnému životu a dění u nás v republice, nežli například především studenti víceletých gymnázií, kteří podle Petra Hampla mají totálně vymité mozky. Já myslím, že to je případ od případu. Jsou víceletá gymnázia, kde se kvalitně studuje matematika. Totiž já jsem, a napsal jsem o tom kdysi článek, který byl strašně citovaný a který přetisklý na různých těch, a že jsem to ani nevěděl. Proč já jsem fanda matematiky? Matematika není o počítání. To je za prvé něco, co rozvíjí myšlení, zejména představivost. Ale hlavně matematika je zpětným zrcátkem. Matematika říká, nakolik jsem schopen přemýšlet, nakolik představa, kterou si o sobě dělám, je podložena mými schopnostmi. Proto ju někteří nemají rádi. Oni potřebují mít velké sebevědomí, aniž by museli vynaložit nějaké intelektuální úsilí. Takže určitě ta gymnázia, kde je kvalitní matematika, tak budou velmi dobrá. Samozřejmě tam v učňácích, kde musíme mít základy technického vzdělání a na zejména středních odborných technických školách, tak tam se to nedá očvindlovat, tam musí mít člověk tu technickou a tudíž i matematickou představivost a ti lidé potom jsou mnohem na tom lépe, nemohou si o sobě vytvářet falešný obraz. Já mám zkušenost s tím, že když někdo aspoň částečně studoval techniku, tak mu jdou i humanitní obory velmi dobře. Tak další otázka. Zdravím vás, pánové, jaký je váš názor na odstávky elektřiny v Německu? Tam prý s tím dobrovolně souhlasili, že by nemuseli mít 24 hodin nepřetržitě proud. Co na to Češi? Nedovedu si to představit. Pane Kapale, doopravdy vám psal autenticky pan Křeček a ne nějaký sluníčkář, může to být finta, díky a mějte se, Petr z Prahy. Pane Petře, psal nám pan Křeček a vy se to už neslyšel asi, ale já jsem s ním, mezi tím, než jsem se spojil s panem docentem Valečíkem, tak jsem s panem ombudsmanem Křečkem osobně hovořil telefonicky. Příští týden jsme domluveni, že mu zavolám a domluvíme si termín jeho vystoupení na Svobodném rádiu. Takže opravdu to byl pan doktor Křeček. Poznal jsem ho po hlasu, protože já ho znám osobně. Tak teďka na vás, pane docente, já to zopakuji. Co říkáte na to, že v Německu prý souhlasí? Jo, já o tom nevím. Já jsem se s tím zatím nesetkal. Jestli to má tazatel prověřené, já osobně jsem to zaregistroval a pokusím se to ověřit si, protože mně se to nezdá. Já jsem to četl takhle, taky. Já jsem to četl taky. Jestli je to v době kalamity nebo ne, podobně. Ne. Tam se neuvažuje, tam vůbec nebyla ani zmínka o kalamitě, tam byla zmínka o tom, že se německé úřady nebo nějaké noviny zeptali lidí v rámci odstavení jaderných elektráren nebezpečných pro životní prostředí a uhelných elektráren, tak zdali by jim vadilo, že by nešel elektrický proud 24 hodin denně. Že by tam byly odstávky, dejme tomu, v noci. A představte si, že opravdu, jak jsem to tam četl, opravdu velká část zbeblých Němců řekla, že by jim to nevadilo. No a když nebudou jíst maso, který by se jim zkazilo, když si budou dělat ovesné vločky, tak když co jít touhle cestou, tak si potom zvyknou na to, že jim nepůjde ani teplo. Tak, ano, tak, teplo. Jo, no tak se chtějí vrátit do doby Německa v roku 44, tak je to jejich problém. Já si pamatuju, pane docente, a vy určitě taky, jak jsme nevěřícně se dívali na Rumunsko za dob Čaučeska, který, když chtěl oddlužit Rumunsko, tak osekal výdaje, státní výdaje na minimum. To znamená, že právě i v Rumunsku bylo teplo snad jenom 4 hodiny denně, teplá voda taky 4 hodiny denně. Limit teploty byl 14 stupňů Celsia, ano, v určité době. No. Přesně tak.
A to znáte tu otázku na rádio Jerevan, ne? Teď nevím, kterou myslíte, já jich znám to hodně. To je otázka na rádio Jerevan. Může člověk žít ze vzduchu? A rádio Jerevan odpovídá, ne, soudruhu Čaušesku. No, tak to jsem neznal, to jsem neznal. Takže... No hlavně by někdo měl nést zodpovědnost za to, že ta společnost nemůže normálně fungovat. To, jestliže při současné technologické vyspělosti se sáhne k těmto krokům, tak někdo, kdo zodpovídá za ten stát, musí být velký břídil. A takový lidi se mají vypráskat. No to jistě, rozumíte, ale mě spíš zaráží ta stádnost toho německého obyvatelstva. Mě by zajímalo, kdyby se udělala podobná anketa nějaká velká tady u nás, co by na to říkali Češi, ale Němci jsou stádo. Němci, když dostanou befel, tak oni se nedokážou, já to vím od Zdenka Chytry, pane docente, oni se tam bojí i mezi sebou na ulici mluvit otevřeně. Oni se bojí poukázat na to, že tam migranti, černoši, že tam dělají brajgl takový, že už jsou čtvrti, kde se bojí lidé chodit, a především ženský, i ve dne. A stěhují se na vesnice z toho Berlína. A já osobně znám dva Němce, osobně je znám, že jsem se s nimi bavil, kteří už to nemohli vydržet, prodali svoje bydlení v Německu, Berlíně, a koupili si domy tady v pohraničí, ale daleko od Německa. Tady na východě, protože říkali, že tady je klid. No tak já znám spíš to Sasko, který mám prochozený dost dobře a zase se tam chystám na nějaké túry a pokud se týká Saska, tak já tam potkávám v hospodách normální lidi. Pravda, těch hospod tam není tolik, tam je dost velká noze o hospody, protože jak se to tam jeden čas vysídlovalo, tak spousta hospod padla, ale postupně se to začíná obnovovat, ale tam jsou lidé normální, a, ale oni tam potom i ty volební výsledky v těch východních zemích podle toho dopadají, že jo? Ano, tam byla druhá, teďka tam byla druhá AFD a dokonce v Durinsku, a to je teda moje otázka na vás, co říkáte na to, že v Durinsku se volil ten hejtman, oni tomu říkají zemský prezident, a vyhrál to někdo z nějaké strany. Bylo to tajné hlasování a v tom tajném hlasování musel být zvolen do této funkce, matematicky musel být zvolen i hlasy AFD, načež paní kancléřka Merklová řvala jak protržená, takže po 23 hodinách ve funkci tento zemský prezident Durinska právě pro svoje zvolení hlasy AFD rezignoval. A budou tam nové volby. Já jsem to postihl, no, když si někdo myslí, že tím něco změní, tak já se domnívám, že prostě tak to je velmi krátkozraké problémy řešit a že některé věci se nedají zastavit. Já ještě to řeknu úplně jednoduše. Já jsem rád, že žiju v České republice. Já taky. A jsem na to hrdý. Já taky. A jsem hrdý na naši vlast, protože ji máme nádhernou. Tak tady mám další dotaz. Rozumní katolíci musí pochopit, že mariánský sloup je útok a snaha nás rozeštvat. Nelze to omlouvat symbolem proti islamizaci, když to poníží a uráží i ateistickou a nekatolickou většinu národa. Děkuji za postoj a zdravím, Petr z Dětkasu. Řekl to velmi, velmi, velmi přesně i s určitou nezbytnou diplomacií, protože já znovu říkám, mě tady pan kardinál Duka zklamal nešťastné gesto a možná, že je potřeba přemýšlet, co dál, než se v tom pitvat. Je to jedna z věcí, které považuji za nejvíce nešťastné z poslední doby. Rozbíjí to prostě vztahy mezi těmi lidmi, kteří nesou velkou zodpovědnost za to, aby to nakonec všechno dobře dopadlo, když to řeknu. Ale já mám ještě jeden poznatek, pane docente.
tady z rádia. My tady máme naše posluchače a někteří z nich jsou katolíci. A jinak jsou vlastenci skvělí lidé. A postoj Svobodného rádia a postoj Lenky Procházkové tyto katolické vlastence namíchnul a v podstatě nesouhlasí s tím, jak se k tomu stavíme. A to je přesně to, co Petr z Dětkasu popisuje. To jsou vlastenci tito lidé. Jsou katolíci, já proti katolikům nemám to nejmenší. Mám proti papeži, ale ne proti katolikům. A oni tímto symbolem, protože nic jiného než symbol to není, tak rozeštvávají přesně tak, jak to popisoval pan posluchač Petr, rozeštvávají i tu jednotu vlasteneckých sil. Je to tak, anebo se pletu, pane docente? Bohužel, no. Bohužel, já to považuji za nešťastné, no. Už tomu nic chytřejšího neřeknu. Je to opravdu, je to nešťastné, no. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, pánové. O budoucnosti automobilismu se zatím můžeme jen dohadovat. Ale jedna myšlenka se prý už stává skutečností. Podle i dnes musí mít každé nové vozidlo homologované v Evropské unii od roku 2020 povinný software, který bude o něm průběžně posílat informace do Bruselu. Prý zatím jenom o spotřebě pohonných hmot. Je vůbec takové špehování slučitelné s demokratickým právním řádem? Ptá se Karel z Prahy a zdraví nás. Já bych tomu dodal, je slučitelné s tím GDPR, který samotné bruselské elity vymysleli a vnutili nám, nebo si z nás dělají srandu. A sami ho nedodržují tím pádem. No. Jo? A to je, no, jako... Protože jestliže tyhle auta, já jsem to taky čet pro pana Karla. Ale zase já bych tady nevylučoval, že to může být prostě fáma. Já bych tomu docela věřil, protože já jsem dokonce četl, že ty nově homologované auta, která teďka se budou dávat do prodeje, takže tento hlásič spotřeby budou muset skutečně mít, a četl jsem to na serveru o automobilismu, a navíc ale, a to pan Karel nezmiňoval, budou hlásit i pozici, podle GPS i pozici. Takže budou... Pozici a polohu, jo, ano, dokonce. Ano, a pozici a polohu, ano. To znamená, že oni budou vědět a mají na to už spočítaný software a budou kupovat nějaký strašlivý drahý počítač, který by to dokázal jako pojmout všechny ty strašlivé data. Takže ano, já jsem to četl na tom serveru o automobilismu jako o hotové věci, pane docente. No, je to... Ne, počkejme si na některé katastrofické věci, ono to ještě bude všechno jinak. Jo? Já si myslím, že si lidi zase nenechají všechno tak snadno líbit. To si může někdo takhle plánovat, ale no. Nejde to tak jednoduše. Jak no, já vím, že ono to nejde jednoduše. Podívejme se jenom na to, jak byly Evropskou komisí vydány závazné kvóty. A státy to nedodržovaly. Ale oni to nedodržovali ani státy evropské, jo. Jiné, nejenom Vyšegrádská čtyřka. Vyhrožovali nám, to si to určitě pamatujete, pane docente, 250 tisíc euro za jednoho nepřijatého migranta sankce. Já si to pamatuju velmi dobře, ano. A padlo to, že jo. Takže ono padne i to, ale zeptám se vás jinak. Co říkáte z jiného soudku? Tady nám to píše posluchač Dulo, tak já to řeknu česky, protože jednou jsem to snažil si říkat slovensky a bylo mi řečeno, abych to neříkal slovensky, že to neumím. Co říkáte na situaci před volbami, teda před volbami na Slovensku, kde všechny opoziční politiky kriminalizují, ale vysazují Kisku a podobné, a teď je tady sprosté slovo, špatné lidi, předložím. Co tomu říkáte, té situaci na Slovensku? No, teď jsem si všiml, jak rychle chcou, protože jim selhali jejich favoriti, prostě Kiska šanci nemá, ten je profláklej, navíc tam založil nějakou stranu za stranu a lidi, nebo jak ji nazval. Jako...
tak rychle teďka vyrábějou toho Matovič. Na rychlo dosazenýho. Já si myslím, že Slovákům stačí už jedna Čaputová takhle uměle vyrobená, ale uvidíme. No, Čaputová prohlásila, honem rychle obžalovali předsedu Slovenské strany lidové Naše Slovensko Mariana Kotlebu, který získává ohromné počty preferencí ve výzkumech, tak ho obžalovali z propagace fašismu a nacismu, protože jako župan Banskobystrického kraje věnoval potřebným rodinám šek na 1488 euro. A oni ho obžalovali z toho, že to snad jsou nějaká čísla, která jsou spojená, když se to máme podle abecedy, s nacistickým Heil Hitler a podobně. Tak co byste na tohle... A paní Čaputová okamžitě řekla, že i kdyby Marian Kotleba a jeho SNSL, nebo Stolpsu, takže by ho nejmenovala premiérem, i kdyby vyhrál volby, protože je trestně stíhaný. Ale jmenovala by pana Kisku, protože jeho 4 majetkové trestné stíhání byly staženy. Tak co na to říkáte? Já si myslím, že na všechny tyhle věci se musíme dívat jako na velmi dobrou osvětu národa, který musí dorůst do toho, aby pochopil, že byl přece jenom tím minulým vývojem dost rozmazlovaný a že teď mu jde o život. Že podcenil to, kam to nechal, kam připustil, že to došlo a že se bude muset bránit víc, než si uvědomoval možná. A toto je součástí té osvěty. Z tohoto hlediska paní prezidentka Čaputová působí jako dobrá osvětářka. A tady teď hned jako asi reakce na to přišla velmi krátká SMS-ka zase ze Slovenska od posluchače Ďula, který se ptá, já to zase řeknu česky, pánové, co říkáte na naši paní prezidentku Čaputovou? Nedělá se vám z ní špatně? Tak mně se dělá špatně z jejich konání, z jejich slov a z jejich činů. Pane docente, jak vy vidíte paní Čaputovou jako prezidentku? No, já si myslím, že lidi si nemají zbytečně kazit náladu a že by se měli tomu víc smát. To je takový tradiční způsob odboje i sdělování nebo hodnocení věcí. No, ale ono to tam ke smíchu není. Slovenská národní rada, tedy jejich parlament, už dvakrát hlasováním odmítl ratifikaci Istanbulské úmluvy. A paní Čaputová prohlásila, že ona by ji podepsala v rozporu s přáním, to znamená protiústavně, rozporu s přáním sněmovny, tedy Slovenské národní rady. Co vy na to říkáte tohle? No, říkám, že to je dobrá osvětářka. Díky ní bude Slovákům rychleji docházet, do co jde. Jenomže bohužel byla ustanovena díky Serešovi, zvolili si ji. No a myslíte si, že Slovensko má nějakou možnost institutu impeachmentu? Ne, ona bude muset svoji tragikomickou roli dohrát do konce. Ale může nadělat spoustu zle, spoustu škody, nezvratitelné. To udělá, to ještě bude, teď to všechno teprve začíná, to všechno je běh na dlouhou trať. Jak můžeme, jo, nemůžeme uvažovat krátkodobě, dokud lidi nezačnou projevovat mnohem masivněji kvalifikovaný odpor a nezačnou rozlišovat, když vezmu novozákonný falešný proroky od těch lidí, kteří jim došlo o co jde a kteří jsou schopni to sdělovat kvalifikovaně druhým, tak do té doby se nepodaří změnit nic k lepšímu. To jako přece si nemůžeme dělat iluze, že bez toho, aby jsme to doslova vydrželi, protrpěli, probojovali tak, že se něco změní proti takovému zlu, jaké tady nastoupilo. Nebo někdo je tak naivní, že si myslí, že to půjde tak samo od sebe? No právě samo od sebe to nepůjde. S tím, já si taky myslím, že se za to budeme muset prát, ale musíme zkrátka přesvědčovat všechny ty, a znova to opakuju, všechny ty, kteří neznají
názory druhé strany a berou jako slovo boží názory mainstreamu a především České televize. To byl takový zásvěr. Zeptám, jak vy se díváte na to, co se strhlo zase, dneska jsme o tom nehovořili, ale Milion chvílek řve proti některým kandidátům do Rady České televize, především proti panu Xaveru Veselému a proti té ekonomce, já nevím, jak se jmenuje, Liptáková. Tak... Ano, no tak tím jenom se projevují, že jsou to kádrováci. No. Tak já mám na kádrováky svůj názor a oni nic jiného neumějí, než by kádrovali a rozdávali si přitom kšefty mezi sebou a rozdávali je těm, kteří doložitelně selhali ve svých pozicích a udělali si z toho pašaliky, no tak tím se obnažují před národem, tak ať taky budou muset sehrát tu svoji osvětovou roli, jak já tomu říkám. Jenomže ono, já tady tvrdím jednu věc, pane docente, ona ta volba do té rady z 15 členů se volí 6, to znamená, že těch zbylých tam bude těch, kteří tam jsou zapouzdření, jak říkáváte, a budou volit tak, jak volejí a tak, jak dělají. Já se domnívám a ptám se, jestli nebyla mnohem větší chyba ve sněmovně a především u Andreje Babiše, že on dal doporučení svým poslancům, aby schválili dvě výroční zprávy České televize. Protože kdyby je neschválili... Třeba i Babiš musí ještě dozrát v některých věcech. Jinak já se dívám, ne, že bych nechtěl si s váma povídat dál, ale mě může hrozit to, že... Jo. Zavřený. Jasně. Vážení přátelé, pan docent Valenčík, vysílám ten pořad ze školy a v 9 hodin se jim zavírá škola, takže to musíme ukončit. Pane docente, díky, já se omlouvám, teď se koukám, že už je 9. Díky, že jste si na nás udělal čas. Přeju vám za Svobodné rádio, ať se vám hodně daří. A důležitou informaci na závěr. 9. května od 13 hodin na Velké dobré je opět sraz příznivců Svobodného rádia a rodiny do Svobodného rádia, takže jste i s paní srdečně zván. Těším se, doufám, že mě to vyjde. Všem, co vydrželi tak dlouho poslouchat, tak děkuju. A nashledanou, na brzkou shledanou. Nashledanou. Tak já pana docenta zase pozvu. Takže to bylo dnešní povídání, vážení přátelé, protože pan docent, aby nebyl zavřený ve škole do rána. Takže já se s vámi taky loučím. Pustíme si teď ještě jednu písničku Tomáše Ortela, Oceán, no a potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.